Ahoj, vítám vás v dalším díle Simíku. V tomhletom díle nás čeká zejména romantické dobrodružství. Akorát ještě tak úplně nevíme s kým. Nicméně chlapce Salvatorovi se chystáme přeměnit v upíry. Takže budeme pořádně šprtat upírskou teorii pro to, abychom toho mohli docílit. Jak se nám to povede? Těžko říct, ale rozhodně jdeme na to. V minulém díle jste viděli. Naposledy se Siminka Catherine tady snažila hledat informace o upírech. A já si myslím, že je to velice dobrá cesta. A taky tady máme 4 bodíky. Tak co? O, upíří kouzlo. Siminka Catherine se začne líbit okolním simíkům. Upíří síla, přikázat, hustý, stvoření upíra, no skvělý. Naučte se proměnit ostatní simíky v upíry. Siminka Catherine možná touží po rozšíření upířího plemene. Třeba hledá kamarády, kteří s ní vydrží celou věčnost. Nebo prostě jen chce, aby upírů bylo víc než obyčejných simíků. Pomocí schopnosti stvoření upíra může simíky proměnit v upíry a uvést je tak do života nemrtvých. Ano, prosím. To se nám rozhodně hodí. No a pak je určitě tady na řadě teda upíří kouzlo. Takže máme co dělat, ještě nám chybí 2 bodíky, abychom toho dosáhli. Takže Catherine, pilně se uč! Tady tu skvělou knihu, tu už si dočetla, kde tu máš velká upírská encyklopedie. Ještě tě nechám tady hledat informace pěkně, unavená nejsi, pak si dáš jídlo. Jo, oni chlapci totiž hlavně víš co? Aha, oni jak jsou lidi, tak oni v noci normálně spěj. Siminka Catherine už vyčerpala všechny informace o upírech, které se na internetu dají najít. Tak to je blbý. Tak to už tady vypnem. Navštívíme asi ty kluky spíš, ne? Dokud nespěj. Cestovat. A chceme cestovat k Vladislausovi. Ale vlastně rovnou můžeme kliknout na Stefana. Proč ne? A že bychom ho vlastně rovnou proměnili? Přelíkni se, že no. Zvěni to oblečení, jasný. Čau, Stefane, jak jsme? Až takhle z profilu nevypadáš moc dobře, takže jo, to je lepší. Já myslím, že bychom na tebe už mohli uplatnit nějakou tu romantiku. Máš někoho? Co? Catherine se dozvěděla, že Stefan je nezadaný. Wow. OK. Dobře, Stefane, dobře. Kam jdeš ty na... Kam jdete oba? Kam to máš namířeno? Umýt si ruce, protože nesmrdíš. No, dobře, ale pak určitě chytni Stefana. Mám tady pro vás ještě nějaký nevyřešený věci, jako zeptat se na choulostivou otázku? Jo, proč ne? Co pak se stalo? To mám za to, že tě nehlídám. Ty jsi znuděná? Ježíš Maria! Kde jsou? Ježíš Maria, jak velký je ten dům! No, s démonem. A navrhnout něco zábavného? No, já bych spíš se zeptala na tu kolosivou otázku, jak jsme původně chtěli. Jo, už je tady. Už je zase znuděná. Tak to je strašná. Jo, klaplo to. Už tam přiletěly první srdíčka. Vyměnit si čísla. No každopádně. No, to nebudem stojit prohlížet. Cože, jak si úplně... Cože? On se... Cože? No a dobře, no tak... Ježišdrzej! Tak dobře, tak to s ním nevzdáme. Pojď mu rozradostný den, jo? Kam jsi rozhodla jít? Proboha, ne, vrať se! Dobře, kašlám na Stefana, pojď za Damonem. Ten je určitě normální. Pojď ho zkusit rozveselit, ty jsi šťastná. Tyjo, to nebude tak jednoduchý, jako fakt mi s tím moc nepomáhaj. Imitovat někoho, pojď být vtipná. Pochválit oblečení, jo, jako... Mně se líbí.
Waganava. Huh? Huh? Huh. Tak pojď flirtovat. Pojď na tvrdo. Malící hlášky. No, už nám to naběhlo do růžový. No, já bych je chtěla proměnit v tom původním nejdřív Stefana a potom až... Catherine teď může darovat peníze online charitě, cože... Nacvičovat balící hlášky před zrcadlem, ale chodit ostatním simíkům. Dosažená třetí úroveň dovednosti charisma. Tak kam jdeme teď, Catherine? Pronásleduje mě tady teda hrozným způsobem. Jo, oni ušli teda spát, protože jsou 2 hodiny, no tak... Tak jdeme za dědoušem aspoň. Ten je zase dole? Jo, tady, tady je dědouš. Máme 3 body, máme 3 body! Já se z toho nestěla všimnout, no. Upíří kouzlo, berem. Siminka Catherine se začne líbit okolním simíkům. Díky svému upířímu kouzlu je Siminka Catherine ve hře lásky mnohem lepší. A nemusíme si vybírat ani žádnou slabinu. Ahojdro! Zeptat se na milostný život? A co? Chlubit se schopnostmi? No, my se máme tak čím chlubit. Dát radu do vztahu. Jo, jasně. Děda bude rád požádat o předvedení oblečení. Já to je skvělý, ukaž mi svý plavky, kámo. Nešlo mi to, jo? To nevadí, já stejně bychom mohli ukázat, tak vypadáš. Ukáž. Nechcem ukázat svoje plavky, ale jednou nám je ukáže, určitě. A víte, co by mě zajímalo, kde je vlastně Lilith? Myslím, že bychom se na ní mohli jít mrknout. Když kluci spějí, tak se kouknem za Calebem. Ahoj, Calebe. Ahoj, sexy poza. A my ještě nejsme v růžových číslech, jak to? Já, teď už jsme. Zeptat se na koulostivou otázku. A to jo, dneska to bude hodně flirtovací, koukám, pojď. Flirtovat, důležitý rozhovor, není úplně flirtovací. Kolik ve truce, no dobře, když myslíš. Nabídnout růži, neměl by to dělat on. A hele, princezna se vrátila domů. Oh, říct prostý vtip. Tak to mě zajímá, jestli nám bude přečíst jako s těmi upíříma. Doba. Vyjadřit zalíbení. No, jo, není nás prostý vtipy. Dobře, promiň. Ježiš, to tady máme hlavu. To je děsivý, jde si stoupnout jinam. No, Lilith, přijď se na nás podívat. Tak pojď ji urazit aspoň. No, tak cvičně, aby věděla, na čem jste. Jo, ona přijde za náma ráda. Nejsme dost silný na to, aby jsme jí to nandali? No, já bych to chtěla zkusit. Jak nás povzbuzuje? Hele. Nemáme mi navrh? No, možná mi to tak chvilku přišlo. Ale jednou si tě najdem, Lilith. A dostaneš. Catherine musí za hodinu do práce. A vy tady ale sprchu máte, ne? Na rozdíl. Nemáte? To nevadí. Já totiž tu náladovku, když tak dostaneš v práci. Co vy tady děláte? To je nějaký asi trénink na jiném levelu už. Trochu mimo? Dostala nakládačku. Trochu mimo +4. Zdroj rvačka. Když si Minka dostane na frak, může si potom připadat trochu omráčená. Jdeme do práce. Kočko, nebuď na tom slunci, zbláznila ses. Skvělý. Myslím si, že začneme svůj den temnou meditací. A dneska budeme makat naplno. Udělat pacientovi výtěr a odebrat vzorek. Tak to jsem přesně chtěla. Prohlédnout pacientovi uši a ustlat. No tak to jsou skvělý věci. Myslím, že začneme tím ustláním.
Ona furt jak je trochu mimo, to je legrační. Dobrý den, pane paciente. Provádět analýzu. Tak co? Co dál? Léčit? No já bych chtěla předepsat léky na plynatou chechtavost. Máme strašnou žízeň. Pane paciente, já si jenom trochu cucnu, jo? Jenom trošku. Počkej, honem, upíři, proměň v upíra, pít plazmu, přijem ke svolení, pít z hluboka, přijem k malému! Jo, jasně, na naše oblíbené místo. Tak, pak přijdeme hnedka tady vedle k tomu pacientovi a přesvědčit k malému napití. Jelikož patřím mezi plazmové gurmány, dokážu tuhle lahodnou dobrotu opravdu ocenit. Děkuji. Zajímavý. Ale co si to tady přejem? Pochválit si Mika Caleb. Dobrý den, pane paciente, já si jenom cucnu. Trošku. No ještě jsme si nesplnili a už je... No dobře, tak není, ještě moc hodin. Ale jako pohnem, jenom se tady trošku takhle nadlábneme, umyjem si ruce, protože zase za chvíli budeme smrdět. Ježíš, co to děláš? Povídej se sama se sebou, dělá ti to dobře? OK. Tak jo, holka, provádět analýzu. Můžeme v tomhle? No můžeme, ale tady můžeme. No, nej tam ten bordel, vůbec se nesnáš. Trochu mimo, pořád ještě. Pojď provádět analýzu. Jo, umíš to? Bleší trik ve městě, je ve městě. Tam určitě chcem. Bleší trh, čas neděle 10 až 18. Uzurčivé vody. Kupte nějaký poklad nebo nesmysl, připravte stánek, hledejte snížitka, plakáty, vyměňujte věci. To je skvělý, a to teď? Jo. Gratulujeme vám k založení sbírky prvků, abyste si je mohli pořádně vystavit, zkuste si pořídit semiotickou tabulku prvků. Hezké. Objeve nový prvek. Catherine při analýze objevila nový prvek, jeden volenton. Tak jo. A jeden sidrolin. Dobře se ti vede, holka, dobře. Jo, ty jsi akční a šikovná a asi bys měla dělat něco jiného. A selium, no dobře, ale tady máme dělat nějaké jiné věci, hledat lékařské články třeba, tak tohle už nech. Skvělý, splněno. Co tam máme dál? Dát léky pacientovi. Skvělý, někoho jsme tady vyšetřili. Já myslím, že tady už můžeme léčit. Vyšetřit jenom. Léčit nemůžeme? Můžeme. Předepsat léky na plynatou chechtavost. Ano! Dobrý den, právě vám dám léky. Udělají vám dobře, už se nebudete plynatě chechtat. Léčba Simíka Antonín Slováček proběhla úspěšně. Catherine úspěšně, Caleb nám volá. Prý kamarádi se Simíkem Damon Salvatorem je opravdu fajn. Jo ne, to je textovka, ona nám nevolá. Jo, tak to je skvělý, že mi z toho máš radost. Ještě uvidíme, jestli z toho budeš mít radost. Víte co? Já si myslím, že si to pořádný makání necháme někdy na pozdějiš, protože ten bleší trh mě prostě hrozně láká. Takže dneska... A jdeme dřív z práce. Hoho! Nevydělali jsme moc peněz teda. Aha, víte, co je za problém? Máme tu takovou potíž, dokdyže je ten... Ono to bude na slunci. Ježišmarja. Prosím tě, nejdřív se převlíkni. Prostě to zkusíme. Já bych se sebou vzala Damona. I Stefano. A konec konců i Caleba. Všichni s vámi půjdou. Tak jo. Pěkná skupinka teda, pěkná. Sakra, tady toho je.
Umělecká čtvrť. Pařební místo. Tyjo, tady to je úplně mraky. Vzhledem k tomu, že mi došla taková malinkatá maličkost, že by nám mohlo jako poměrně dost vadit slunce, tak jsem se rozhodla změnit místo určení a půjdeme se podívat do klubovny pozorovatelů hvězd. Navíc vlastností pozemku je romantická aura, takže by to mohlo být zajímavý. Zvlášť v této sestavě. Jdeme tam. Cool. Teda cool, no, jsme venku vevnitř, nebo nám tady nevadí vůbec? Vadí. Vadí a vadí nám dost a vadí nám rychle a... já jsem myslela, že je to zastřešený, ono je to na střeše! Do pekla! Můžu se schovat tak akorát na záchod, no, tak to nevadí. Budeme se s ním povídat, ale na záchodě, prosím. Nebo co, tohle je střecha? Tady je střecha! Ne, v pohodě, jasně. Já jsem to věděla. Kluci, já vím, že vám je to jedno, ale... pojďte sem. Přivolat. Kluci, ale no tak. Necháme praštěnýho Caleba si tady vyspěvovat. A my si můžeme tady zbližovat. Tohle bude ještě zajímavý. Rozradostnit den, vyjádřit obdiv, vyprávět poutovou historku, velmi soustředěná. To mám z toho rozhovoru tady s těma klukama bláznivýma. Flirtovat. No, nějaký srdíčko nám tam. Rozhodla se si zpívat? No, tak jo, tak nám přijď, jak se to dělá. Osvojená dovednost zpět. Takhle to umím asi taky. Pojď ho obejmout. Pojď chudáka Damona obejmout. On se na to zlobí. No. Důležitý rozhovor. Tak mu to vysvětli, jak to bylo. Tak jo, takže rozhodně to neskoušet na všechny najednou. Stefane, mám pro tebe špatnou zprávu. Jsem velice netrpělivá a ty zpíváš tak strašně, takže... tě proměníme teď. Co? Nejde to tam? Neblbni! Ne! Počkej! Já ti dám susun! Přece nám neutečeš! Ne! Stefane! Na slunci? No, když jinak nedáš. Ježiši Maria, já tentokrát asi můžu opravit. Já si Mika Catherine Pierce není klasická upírka. Dělej. Katrin? Co se to teď sakra stalo? Takže jsme neumřeli? Můžeš se prosím tě temně vymeditovat zpátky? Stefana se teda stane upír, jo? Dobře, tak to jsem moc ráda. A mezi tím nám zdrali ostatní. Jsem teď měla takový menší infarkt, takže... dobrý, no. Ale už jsem úplně v pohodě. Tak jo, myslím si, že bychom teď mohli jít za klukama podívat se, co se teda s nima děje.
Nahodila jsem svůdnou formu a... Tady na Daemona to fakt zabralo. No tak tentokrát to asi bude dost v pohodě. Pojď, flirtová. Co tam máme dál zajímavého? Zeptá se na tu choulostivou otázku. Držet za ruce. Vyjádřit zalíbení. Teď by to neměl být vůbec žádný problém. Porovnat s dávno ztracenou láskou. Jo, to se k nám hodí. Obejmout. Pochválit vzhled. Jo, to je hezký, hele. Sexy poza. První polibe? Já mám pro Daemona slabost, takže jo, zkusíme to. O, Daemon a Catherine právě prožívají svůj první polibek. Jo, a my to celý zkazíme, protože smrdíme, no tak to je skvělý. Šup na hygienu, že no? Kam nám utek? To snad nešel spát. Kde je? Daemone! Daemone! Haló! To a při tom klikání jsem si teďka všimla hrozně divnýho stromu tady vzadu. A to mi někdo psal o tomhle stromě! Pojď sklidit ho! Osvojená dovednost zahradničení, Catherine získala novou dovednost zahradničení, díky které může sázet, zalévat, plít a sklízet. Na vyšších úrovních se odemknou nové interakce a pokročilejší postupy. Jo, a už to máme. Skvělý. Takže cože? Takže máme plazmu. Máme plazmové ovoce. A co je tohle? Jo, to jsou ty prvky z práce. To nám dodává soustředěnost, to je zajímavý. Sakra, to je darebák, takhle nám utek. Tak už jsem ho našla, přece jenom se dostal do postele. Ach jo, v tom případě je to pro dnešek zase všechno. Strašně rychle to uteklo. V příštím díle zakousneme teda Daemona. No, zakousneme, my ho hlavně proměníme. No a myslím si, že nás teda čeká velký stěhování. A možná, že by se nám tady mohl objevit ještě někdo. Máte nějaký tipy? Těším se na vás zase při dalším díle. Mějte se krásně a zatím ahoj!